Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. My jsme duet Tiente Flamenco. Jmenuji se Šárka, to je moje dcera Nataša. Jsme původem z Jižní Afriky, ale žijem už 11 let v Praze. Můžete se zeptat, jak dlouho jste nemluvila česky? Já jsem se naučila od rodičů. Moje rodiče od malička řekli, že se musím naučit, ale musím vám říct, že číst a psát pro mě je pluser. Já to neumím. Mluvit umím krásně, ale to je krásně umím mluvit, hezky mluvit. Dávno, výborně. Kdo vás přihlásil do show? Asi já. A prečo asi? Protože chceme do Vegas. Zkusme se tam dostat. Česká televize uvádí v českém znění Dalimil Klapka, Kamil Střihavka a Ota Valáš. Film Ohnivé srdce. Za časů dávných, kdy muži ještě byli muži. A kdy láska znamenala všechno, se odehrává příběh ve starém Španělsku. Doña Cochana a její dcera, které spravují tabakovou plantáž, se dostali do problému. Doña Cochana rozhodla, že začnou tančit a vydělávat tak peníze po celém Španělsku. Naučila se v kastaně ty hráti a s dcerou se tak rozjeli na dobrodružnou výpravu. Až kým se na plantáž nepřipázla velká kobra. Uštkla Doňu Cochanu. Ale Doně Cochaně to nevadilo, vylízala se z toho a žila dál. Ach, to se vylízala. Potom... Martin, mě by úprimně zaujímalo, aká dávka masochismu tě prinútila dopozerat toto do konca. Já se dost často dívám na věci, které od začátku vím, že nebudou úplně ideální, tak je stejně koukám až do konce. Okay. Ale já si myslím jednu věc, já trošku z toho cítím, že byste ráda vynesla dceru někam, ukázala jí, předvedla jí, ale v tomto případě je to medvědí služba, vaše dcera by tančit neměla, dle mého názoru. Vy jste sestra? Tancujete tiež? Ani neskúšajte. Nie, nebudeme to predlžovať. Nepatrí to na pódium do Vegas Arista tak, že si kúpite lístky, letenky. Toto nie je do našej show dostatočne dobré. U mňa nie. Je pravda, že mám pocit, jako kdyby vaši dceru to tolik nebavilo. Ale no, tak jak říká Martin, já si myslím, že nebudu to okecávat. Ne. Ne. Naschiano. Mám pocit, že to bylo úplně zdonucení, že jo? Tak se trápila se. Trápila se, no.